klidem sobě vlastním Libor Kašík čelil tlaku střelců Indiánů. Ten nejaktivnější z nich, Milan Gulaš, ho přinutil zasáhnout celkem 9krát. A to ještě plzeňská 77 jednou trefila brankovou konstrukci. Už v úvodní části Gulaš vypálil 3krát v přesilovce a k tomu se ještě vydal do útoku, který s velkým vypětím součinnosti ubránili Matějíček s Kašíkem. Gulaš měl podíl i na největší šanci Zlína. Jeho nepřestá přihrávka na Jonese rozjela útok dvou beranů na osamoceného Svobodu. Radoslav Ilo už puk na popelku nevracel. Střelu odklonila připravená vyrážečka gólmana Plzně. Ve druhé třetině tlak domácích ještě zesílil. Milan Gulaš trefil spojnici Kašíkovi brány. V dalším protiútoku se zase přes obránce Freiberkse dostal k zakončení Ondřej Kratina, ale Libor Kašík chytal skvěle. V přesilovce Plzně lapačkou vyrazil další ránu Milana Gulaše a pak bez holé v ruce stihl pokrýt ještě střelu Petra Čerešňáka. Indiáni se radovali až na konci přesilovky 5-3, vlastně jen proti dvěma bruslařům z holí. Tomáš Žižka totiž o tu svou přišel. Libor Kašík se znovu zaskvěl proti Gulašovi, proti dorážce Davida Stacha po nezišné přihrávce Mertla už nikoliv. Plzeň dobývala bránu Zlína dlouhých 35 minut. A pak mohla vedení rychle ztratit. Kodýtek přišel o puk zrovna ve chvíli, kdy obránci střídali a Robert Bukart ujížděl na svobodu úplně sám, jenže bránu netrefil. Berani byli trpěliví a čekání na šanci se jim vyplatilo. Vybojovali přes slovou hru a v ní našel Holejsek před bránou Davida Šťastného. A 7000 fanoušků na stadionu tiše sledovalo radost Zlína z vyrovnání na 1-1 v 51. minutě. O 5 minut později hráli Indiáni přesilovku. Tomáš Žižka to přehnal se zákrokem proti Tomáši Mertlovi a domácí mohli v 5-3 rozhodnout. Měli na to skoro minutu a půl, ale Libor Kašík všechny střely Plzeňanů odklonil a tak šel zápas do prodloužení. V něm za vlastní bránu nespracoval Kratinovou přihrávku David Kvasnička. Ralf Freibergs vytáhl kotouč k modré čáře a počkal, až se mu nabídnou Veselý s Ondráčkem. Souhra vyšla báječně, Ondráček v těžké pozici překonal Miroslava Svobodu a ukončil vítěznou sérii Škodovky na 8 zápasech. Zlín vyhrál v Plzni 2-1 v prodloužení. Tak já jsem skočil ze střídačky, to vypadalo, že mají puk, že půjdu bránit a vlastně pak jsem se jenom zapojil dopředu a Ondra mě to hodil, já jsem nechtěl nic vymýšlet, nebo bych se do toho zamotal, tak jsem to tam prostě jenom hodil na bránu a zaplať pánbu to tam propadlo. Ale to jsou také situace z baga, jsme se nesmáli, že to 3-3, to člověk nenatrénuje. Měli jsme šance, tlak, ale bohužel z toho byl jenom jeden gól. Myslím, že se to zlomilo, když jsme měli přeslovku 5-3 na konci a nedali jsme gól. Prodloužení je to vabank už.